Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme challenge z jedné vybrané lokace, kterou vyberu já. Budu moc používat ten loot z té dané lokace. Můžeme jít na to. Půjdeme to hrát v rankedech Battle Royale, takže snad to bude v pohodě. Nebo ne, půjdeme to hrát v normální ranked off. Tak, vybral jsem Reckless Railway, nevím jak se to čte, sorry. A budeme padat tam. Na to mám nějak špatně nastavený, takže se mě to asi trošku seká. Se potom nastavím podle... Mám tady nějakýho Čecha. Se to nastavím podle YouTube nějak, podle třeba Alkana. Snad nezemřem hned na prvního týpka. Nejradši bych chtěl tu dělat keeper shotgunu. Tak to bylo hodně špatný. Hej, fakt se mě to seká, to je hrozný. Mám tady boty. Jenom ale, no, to se trošku nepovedlo. To nevadí. To se stává. Pojď. Skara asi, i když je to termální to, tak to asi vezmem. Mám tady dalšího bota, to je fakt hrozný. Jenom já jsem fakt, to jste neviděli, jo? To jsem tak, to jste neviděli. Já nevím, já se zase nechám. Nemám náboje. Tam jsou uziny. Tak to si vezmu. O, tady borec. Kam zmizly ty náboje? No tak takhle. Ten borec byl hodně špatný, no. Nice, máme tady Skara s laserem. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak tady samozřejmě zanechte like, odběr, po případě zvoneček, aby mohly vycházet takovéhle videa pravidelně. Můžete mi napsat do komentářů nějakou challenge a já ji zkusím splnit. Nevím teda, co znamená splnit, protože abych řekl pravdu, já nevyhraju každou hru. Jak Alkan, jako ten taky nevyhraje každou hru, ale to je jedno. Takže nevím, jak to půjde, ale nikdo tady není. Já chci mít dobrý loot, aby jsem potom jako mohl s tím někoho zabít. Jako uziny, jo? Jako máme celkem dobrý loot, když se tak řeknu. A dám se kouknout do trezoru ještě tady. Tak tady nic není. Okej. Okay. Mimochodem hraju se skinem, který můžete získat zadarmo, když si stáhnete Fortnite na mobil a tam musíte 100 000 XPček vydělat v jakýmkoliv game modu, prostě na mobilu a dostanete tady pickaxe, backblink a samotný skin a ještě wrap ještě dostanete. Hej, já nevím, tady asi už nic nebude. Tady máme ještě jednu čestku. No, tak jako zelený, jako je to lepší než šedá, ale asi nám to úplně nepomůže. Tak jdem nějaký ty killy sehnat. A medailonky si dovolím brát. A kde jsou? Půjdeme možná do raftu. A tam si můžeme vzít ten medailonek. Raft vlastně ten má vlastně medailonek, který markuje, si myslím. Tady je ještě jeden borec. To je další bot. Nevadí. Jako já nevím, jak to, že tady mám boty. Já bych chtěl nějakýho hráče. Ten jeden hráč, kterýho jsem potkal, tak byl fakt špatný. Tady máme sportovní auto, tam dojedem rychlejš. Tak je už to... Ne, ještě to nikdo nevzal, hej, to se děde. Možná toho Auga si vezmu. Vlastně nemůžu, já jsem na to zapomněl. Už tam za chvíli budem. Ještě to nikdo nevzal a ten medailonek se ani nehýbe, jako... Už to někdo vzal. Ne, nevzal, to vzal nebo ne?
vzal, no. Já už jsem tady, tak bych ho teoreticky mohl bych ho zabít. Jo, tady. Je to vlčen, prosím. On neví o mě, tak možná už jo. Cože? Já mám jenom 9, no, tak to jsem se trošku neuvědomil. Ne, nebudeš se dívat. Oh no, to není vůbec dobrý pro mě. Ty vogo, to bylo hodně těsný. Já jsem, ty vogo, znovu jen prohrál. Já chci ten medkit. Jenom na něco dělám. Medkit. Tak dobrý. On měl turetu. Hej, počítá se to jako zbraň? Asi, já si myslím, že asi jo, ne. Jako nevím, ale myslím si, že se to počítá jako zbraň. Protože přece jenom střílí, to dává to damage a to jako zbraň je. Nebo ono je to tureta, ale tureta vlastně je taky zbraň, takže... Takže bohužel. Já jsem měl zelenou tady. To je všechno, toho si vezmu a jedem. No bomba, já ještě zemřu, jako mám čak splašit, takže nezamřu. Ale to bude. Další medailonek, to není vůbec dobrý. A nevím kde je, to je ještě horší. Vylepšovat zbraně jako attachmenty to můžu, jo. To je asi celkem jasný. Já nemám zrovna nejlepší. Tak ten borec ho bude hodně dobrý. No, tak ten byl dost dobrý. Jdeme ještě jednu hru, jeden pokus ještě půjdem a půjdem jinačí lokaci. Můžeme jít na druhý pokus a po téhle hře už půjdem, už to bude končit video. Už jsem vybral lokaci a bude to Restore Trails. To by mohlo být vlastně tak jako stejně dobrý jak Reckless Railways. Railways. Člověk. Jako fakt jeden, dva, jeden asi. Je to aspoň hráč. Jo, to bude hráč. Tak ty vůbec nevím. Nevím, jak to chci dát toho borce. Čili co? No tak půjdeme teda ještě jednu hru, on mě dal one shot. Jsem nevěděl, že mám pro konci. Půjdeme ještě jednu hru a tak. Tak teď bych zkusil. Třeba nějaký, nebo tady Dooms, nevím, radši to nebudu ani číst, protože to fakt je to fakt. Tam myslím si, že medailonek není. Právě kdyby byl v lokaci medailonek, tak já bych zemřel hned na první, takže asi tak. Kamo, viděl jsem tam Travise Scotta. Není vůbec dobrý a celkem dost lidí má korunku, to se mi taky vůbec nevím. Natáčím už 16 minut, to je v pohodě, to se střídám do 8 minut třeba. Padají sem celkem dost lidí, nebo ne, oni tady možná sem nepadají. Ale celkem dost jako sem padali. Na začátku sem nikdo nepadal, už padá celkem dost lidí. Tam někomu hlavu a snad bylo to. Kde je ten borec? Oh no. Tady je medkit, já ho chci. To je vůbec 3 kily. To je hodně dobré. Je takhle na začátek. Tady je další borec, co tady dělají? Vogo. Dobře no. Bude se hodně zákazný. No, tohle je konec videa. Pokud se vám tohle video líbilo, samozřejmě nechte like, odběr, po případě zvoneček, nebo tohle video můžete přepostat kamošům, aby to mělo být zhlédnutí. A tohle je konec videa.